Tak já jsem vás vzala do golfového centra, protože to je moje srdcová záležitost. Jak dlouho ty se golfu věnuješ? No, to je hodně let. Teď bych to měla spočítat, je to od nějakých mých třeba řekněme 19 let. Jak ty bys třeba oponovala těm, kteří říkají, že golf je taková ta hra pro suchary? Řekla bych jim, aby se to zkusili, protože znám pár takových právě lidí, co říká, že golf je nudná hra. Vím, že ten golf je úžasný v tom, že to je rodinný sport. Doporučuji jedině vyzkoušet a sám pak člověk se na to udělá názor. Lucko, tvému synovi Lukasovi, jestli se nemýlím, jsou 4 roky, nezlobí? Je opravdu hodný, dá se s ním kamkoliv jít. Když třeba tě vidí jako maminku v televizi, jak na to reaguje? Posílá mi pusinky, mává na mě. Když jsme doma a slyší znělku televizních novin, zrovna třeba vysílám, tak běží k televizi a křičí jako zprávy, zprávy. Co popularita? Vadí ti nebo se setkáváš s takovou tou příjemnější stránkou? Je to jasné, že popularita má dvě strany. Fotí paparazzi a píšou se články, které nejsou pravdivý. Pozitivní je, že je fajn, když jdeš a zastaví tě třeba diváci a vidíš pozitivní reakce na sebe, tak to samozřejmě potěší a je to moc milý. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova? Dnes s Lucií Borhyovou a Rejem Korantenkem. Příjemný dobrý večer. Přejdeme k televizním novinám, ty je moderuješ už opravdu velkou řadu let. No je pravda, že teď to bude vlastně 14 let v létě, tak za tu dobu už člověk se setká se spoustou situací. Tak si myslím, že jakoby toho jako už není moc, co by mě mohlo překvapit, ale nechci to zakřiknout. Tvůj moderátorský parťák je Rej, jaký jste kolegové? Rej je skvělý člověk, úžasný kamarád a skvělý parťák. Když se nadechnu, tak Rej ví, že já něco chci říct. Obráceně, doplňujeme se navzájem. Začínají první prosincové televizní noviny. Vítejte. Jsme rádi, že jste s námi. Dobrý večer. Jaká byla ta cesta k tomu moderátorskému pultu? Asi jsem byla ve správný čas na správném místě. Na Nově jsem vlastně byla jenom na praxi a ani by mě ve snu nenapadlo, že z té praxe se stane to, že zasednu za moderátorský pult. Takže štěstí, velký štěstí nebo osud. Všem mým fanouškům bych vzkázala, aby se rádi dívali na televizní noviny. Neváhejte a přijďte na den otevřených dveří, až zase jednou bude a určitě bude. A dívejte se rádi na televizi.